vzniklo to shodou náhod. Já jsem tu myšlenku měl v hlavě už delší dobu a shodou okolností jsem potkal kamarády z plzeňské produkce Image Pro, který nad tím přemýšleli taky. A to nás vlastně svedlo dohromady a udělali jsme tuhle akci. Za prvý, protože Phototools je plzeňská značka a Depo je v Plzni. A taky hlavně proto, že Depo je kreativní zóna. Je tady spoustu míst, na kterých se dají udělat hodně zajímavý stage. Celý ten objekt, tím, že to je industriální stavba, nám vlastně nabídla za prvý spoustu prostoru a za druhý i jako velikou rozmanitost, kterou my jsme mohli použít k tomu, aby ten festival vypadal tak, jak vypadal. Se během celého dne mohli podívat na jednotlivé vystavovatele z řad výrobců foťáků, objektivů, ale třeba i světel, jako jsme byli my. Dneska to bylo takový hodně rozsáhlý. Byli tady prakticky všichni, kdo se na té scéně pohybujou a něco na ní dokázali. Mají co těm lidem třeba říct. A bylo tady spoustu lidí, kteří vedli workshopy na všechny téma, které ve fotografii jsou. Měli jsme tady workshop na flatlay, měli jsme tady workshop na portréty. Bylo tady spoustu přednášek. Mimo jiné tady byla třeba i Bára Rejchová, což je fotografka, která fotí olympiádu. Takže ten rozsah byl obrovský. Ta účast překvapila. Čekali jsme, že přijde spoustu lidí, ale nečekali jsme, že jich ve výsledku bude úplně tolik. Bylo to skvělý a na první ročník si myslím, že můžeme říct, že to byl úspěch. Příští rok bude určitě. Nebudem zatím prozrazovat kdy nebo kde. Nejspíš zase zpátky v Depu, ale určitě druhý ročník bude.